gut zum Erholfinale der Sechste. Leitner, 17 waren das in der Zweifelsituation und gut gemacht. Bin gespannt. Und nach wie vor, Michi Fischer vor dem Porsche, vor allem Michael. Máme za sebou třetí závod. Roland Lugr je v
nesnází, poslední zatáčka, on se roztočil a navíc snad hoří, kouří se z něj velmi silně, počkáme si na to hladnou pouští svůj růst. Jsou to věci, dámy a pánové, to neuvěřitelné. Omega DTM, poslední zatáčka, konec ze třetího. Skvělý tady v Brně, ale mám pocit, že letos to je zase o nějakou úplně. Takže popřeju vám zase krátkou a pokračujeme už v 11 hodin.